tak. Co to bylo, ty vole? A on se neotužuje. Tamhle ty dvě kachničky, nebo se koukají na tebe. A kde je ta holka? To je Denis, já potřebuji srát. Ale jako ex, ty vole, já mám v prdeli úplně hovno. Ale já se potřebuji pak vysrát. To se zaraj srát. Denis, já potřebuji ale fakt srát. Kam šel ten kačar? Já už vidím, jak lezeš zase zpátky. Tě. On se potopí. To si děláš srandu, dítě. Už jaro, ty vole. Bude mi svůj test, kde mě piča. Pojď. Zaber. Je to hluboký? Je teď kačer. No, pojď. No, vezu, vníc. A vydrž, a vydrž. Drž. To je ono, dejchej. Dejchej. Že to nejde. A zkus plavat. No. Konečně. Pak, že to nejde. Pět. Zabondovaná.